Dobrý den, týden rychle uplynul a je tu další týdeník televize Obr. Vítejte u jeho sledování. Kolem jdoucí s nejrůznějšími klíči jste mohli potkat v ulicích města 17. října. Vrcholila totiž akce s názvem Z klíčů klíč. Jednalo se o půlroční sbírku klíčů. Na jejím konci vznikl portrét slavného rodáka Karla Klíče. Stovky klíčů nejrůznějších tvarů, barev i velikostí. S takovým materiálem pracovali děti a kolemjdoucí při vytváření zvětšené podoby hostinského rodáka Karla Václava Klíče. Završení projektu Z klíčů klíč se uskutečnilo přímo na náměstí. Nová podobizna známého malíře, fotografa a vynálezce je zároveň podstou jeho dílu. Stejně tak jako Karel Klíč, i autoři projektu hledali nové a originální cesty stvárnění. Sbírka klíčů k vytvoření podobizny trvala půl roku. Zapojili se do ní desítky místních. I to je důkazem, jak populární v hostinném Karel Klíč je. Do nejrůznějších koutů planety se můžete podívat očima fotografa a cestovatele Karla Bauera. Právě jeho fotografie jsou teď k vidění ve františkánském klášteře. Malou ukázku vám nabízíme v následující reportáži. Velká záliba ve fotografování motýlů doslova provedla Karla Bauera celým světem. Od sametové revoluce shromáždil sbírku cenných fotografií nejen hmyzu, ale také nejkrásnějších míst země. Ty nejlepší z nich vybrali kurátoři pro výstavu ve františkánském klášteře. Celá výstava je koncipovaná jako cesta kolem světa. Začíná v autorově rodném kraji, provede návštěvníky přes nejvyšší pohoří i krásné přímořské oblasti. A stejně jako všichni cestovatelé, i Karel Bauer zakončuje svou pouť ve stověžaté Praze. Nejmladší občanci Hostinného mají za sebou první oficiální událost. Stejně jako jejich předchůdce uvítala novorozence ve městě starostka Dagmar Sahánková. Pátek 21. října zůstane už navždy zapsán v životech 22 čerstvě narozených hostinských dětí. Jen jim bylo věnováno tradiční vítání občánků. Letošní přírůstek obyvatelstva je pro Hostinné za dlouhou dobu nejvyšší. Organizátoři akce proto museli vítání občánků udělat hned na třikrát. Novorozence přišli přivítat také děti z mateřské a základní umělecké školy. Pro občanky si připravili básně a písně. A přinesla v klíčku krásnou malou rožičku. Od města dostali rodiče dětí 1000 korunový dar a nejen to, každému nově narozenému občánkovi nechala radnice zasadit strom života. A protože každý správný muž má splodit potomka, postavit dům a zasadit strom, rýču a lopat se chopili otcové a pustili se do práce. Projekt s názvem Strom za každého nového občánka má ve městě dlouholetou tradici. Tentokrát nové stromořadí zkrášlí hliněný vrch. Pomocnou ruku při sázení podali rodičům odborníci, kteří dohlíželi na správné uložení stromů. Hostinné bude zase o něco krásnější. Právě v těchto dnech probíhají v centru města opravné práce na třech domech. V současné době je dokončována zádlažba u třech měšťanských domů na náměstí a u dvou měšťanských domů už byla provedena oprava fasád. Na opravy přispělo částkou zhruba 400 tisíc korun i Ministerstvo kultury. Domy totiž patří mezi památkově chráněné stavby. Strašidelnou atmosféru Halloweenu navodilo v centru města tradiční dlabání dýní. Účastníci akce vyráběli před zraky kolem jdoucích veselé i děsivé obličeje, které v těchto dnech zdobí zahrady i domácnosti nejen v Hostinném, ale i po celém světě. Akci uspořádalo Sdružení pro lepší Hostinné. Kdo neměl vlastní dýni, mohl ji koupit přímo na místě. Pro děti si organizátoři připravili také bohatý doprovodný program. Kromě her a soutěží si ti nejmenší mohli nechat na obličej namalovat strašidelné tvary. Některé děti se tak před zraky rodičů proměnily v umrlce či pavouky. Nejpopulárnější byly ale kostlivci. Dýně se nedlabaly jen noži, ale také ústy. K ochutnání to byly nejrůznější dýňové koláčky a dobroty rostodivných tvarů i barev. Dlabání dýní se těšilo nebývalé účasti a není divu. V Hostinném má tato akce už 7letou tradici. Z dnešních zpráv je to vše. Mějte se hezky a na viděnou.